Tohle je medvídek. Medvídkovi je 5 roků. Medvídek žije se svojí mámou a se svým tátou. Dohromady žijí jako rodina medvědových. Někdy si máma s medvídkem čte a někdy si čtou všichni společně. Někdy si společně hrají. Třeba s míčem, to má medvídek moc rád. Někdy si spolu jenom povídají. Někdy táta vezme auto, posadí tam mámu s medvídkem a společně jedou na výlet za dobrodružstvím. Do lesa, na chalupu, nebo třeba na vodu. Když jsou unavení, jdou společně spát. Společně žijí takový normální život jako kdokoliv jiný. Pak se něco stane. Máma zmizí. Už není. Na všechno zbyl táta a medvídek sám. Oba jsou smutní. Táta má moc práce. Musí zařizovat spoustu věcí, běhat po úřadech, chodit do práce, starat se o Míšu, nakupovat, vařit. A do toho je moc smutný. Neví, co dřív. Medvídek je taky smutný. Stýská se mu po mámě. Ale někdy si chce prostě hrát. Ale nemá s kým. Někdy si chce číst. Ale nikdo tady není. Někdy chce jen tak zlobit, křičet. Ale táta chce klid. Nemůžeš furt křičet. Všechno je najednou veliké a prázdné. Táta má medvídka moc rád, ale neví, co dřív. A přes svoje slzy a povinnosti všechno třeba nevidí. Medvídek má tátu taky moc rád. A spoustě věcí, které se dějou, vůbec nerozumí. Takhle to prožívají nejen méďové, ale i lidi. Pojďte s námi natočit film, který upozorňuje na potřeby dětí, které někoho ztratí.